kapitola 10, strana 7, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vymaluj řádek A, I, O a sloupec 3, 6, 9. Tak teď si musím nejdříve uvědomit, co je řádek, co je sloupec. Řádek je zleva doprava. Tak, vemu si zelenou. Řádek A. Zleva doprava. Jako vodní hladina vodorovně. Na řádek I si vemu jinou barvu. I. Řádek I. Něké I, ne tvrdé. Řádek O. Ještě jinou barvu si vemu. Tak, to jsou řádky zleva do prava vodorovně. Co jsou sloupce ze zhora dolů? Tak zase vystřídám barvy. Sloupec 3 jako kůli v plotě. Sloupec 6, vystřídám barvu. Aha. A sloupec 9, kde pak ho máme? Až tady. Tak. Řádek zleva doprava, sloupec od zhora dolů. Jasný? Tak se dejte do práce.